Úplně náhodou jsem se dostal do míst, kde se pátrá stále po hlavě. Sleduji práci potapičů a jejich výsledek. Pátráte po hlavě? A po noze. A po čem? A po noze ještě? Ještě chybí jedna noha, jo? To mi řekněte, jak je možný, že se to objeví až po takový době, jako když... Tak když to sem někdo přihazuje. No já vím, že mi to neřeknete. Tam není vidět nic. Ne jo. Kolik je vidět tak? 30 čísel. Já vám pomůžu. Podám vám taky ploutev pomocnou. Pojďte. Tak dlouho, chlapi, tady takhle pátráte po tom zbytku. No už. Jak jsi od začátku? 14 dní?